starec. Lidi, vítejte. Za volantem u Smega. Dneska máme 16. prosince, nějaký 3 hodiny ráno. No a já vyrážím směr Čimelice. Potom pojedu do Včelný, to je někde u Českých Budějovic. Potom musím přejet do Soběslavy, kde naložím prázdný bedny a ještě budu mít jeden balík, který budu vykládat, jak se to jmenuje, Zruč nad Sázavou. Jo, bude to docela cvrkot, protože myslím si, že to dneska bych to všechno stihnul, to budu muset roztáhnout na 10, ale stihnout bych to měl. Jo, máme docela teplo, ale ukazuje mi to takhle po ránu 6 stupňů, včera bylo taky docela teplo, že jsem běhal i v tričkovinku jenom. Teďka bude ta okra potřeba, aby se mi trošku autíčko rozehřálo. Já teda ještě se musím natankovat, kolik mám, možná mám něco pod půlkou nádrží, tak ať mám jistotu, ať to nemusím pak nikde hrotit. No, a já vyrážím, lidi. První vykládka za náma, akorát, že jsem tam bytuch, asi půl hodiny jsem čekal, než mě vůbec pustili dovnitř. Jo, i když jako píšou, že mají o 6, ale oni vás tam musí pustit branou a tam víceméně vrátny odjíždí před 6. A pak vás pouštějí z kanceláře a ty přijíždějí prostě tak nějak na půl 7. Ale dobrý, jako tak to celkově trvalo hodinku, to není z hroznýho. Začíná mít trošku vítr z té Včelný, kam budu teďka vyhazovat v areálu Sigma, protože jsem byl domluvený, že mu zavolám a on tam přijede a složí mě, jo? Ale telefon mi nebere, takže jsem na to zvědavý. Teda tvrdil, že by tam nikdo měl být, jo? Že asi tam někdo bude makat, tak doufejme, že tam někdo bude makat, ještě to samozřejmě cestou zkusím. Jestli mi to vezme, abych tam vlastně nevytuch, jo. Ale minule jsem tam vytuch vlastně od 6 a odjížděl jsem 9, takže 3 hodiny, že jo. Tentokrát to zkusím, já nevím, tak za půl hodinky znova. Nevím, jestli ještě třeba spí, nebo nevím. No, je to sranda občas prostě tahle práce, no. Mám teda ještě mi naložili 4 prázdné bedny, takže jsem akorát zjistil, že budu nakládat další bedny, asi 8. Takže si budu muset nechat přerovnat trošku náklad, ale zkusím to právě tady. Tady tam, kde možná nikdo nebude. Protože pojedu asi do té Soběslavy, do toho Motoríkov, kde je takovej málo příjemný ten skladník. A tomu asi říkat nebudu o tom, aby mě složil. Nebo přeložil mi ten náklad, jo? Takže to zkusím tady. Já ho jenom budu chtít popotáhnout prostě až k sajtnám. Ono to není těžký, nebo má to asi 600 kg, takže to není žádná velká zátěž. Abych pak to nemusel přerovnávat znova, no. Nebo takhle, ono jde spíš o to, že pak nakonec vlastně čtvrtá zastávka bude vykládka, třetí. A takhle, ono by to asi jim to nedělalo nějaký extra velký problém vytáhnout vlastně v uvozovkách dvě palety jakoby a strčí se zpátky. To si myslím, že většinou ty kluci to chápou a v pohodě. Tak uvidíme, no. Naštěstí minule jsem sem bez do té Včelný, nebo jak se to jmenuje. Já nevím, skoro 8 metrový, myslím, že byli. Prostě mi koukali přesně přes auto. Tentokrát je 6 metrový, takže ten, když to bude ten pán, co z toho ještě moc nemí, tak si myslím, že to na pohodu vytáhne. A bude to OK. Tady nějaký slimejšové. No jo, co se dá dělat. Jako časově to mám, bych řekl, docela dobrý. Tady spíš horší je to na jízdu, protože si myslím, že tam dojedu do té Včelný, budu to mít tak 4 hodiny jízdy. Pak do té Soběslavy nevím, jestli mi to úplně na tu půl hodinu vyjde. Abych si udělal ještě 30. No a pak už jenom vlastně, bylo by to super, kdyby to vyšlo, protože posledně mi to nějak vyšlo a to jsem měl odjednout, no. Uvidíme, necháme se překvapit, já jsem ještě nekoukal ta Soběslav, jak je daleko od té Včelný, ale já si myslím, že to je trošku dál. No, co se dá dělat, no.
Jako bylo by super, kdybych fakt tam přijel, někdo tam byl teďka, hnedka mě složil. Já mohl odjet v Cukuletu a nemusel tam čekat nějak dlouho. Abych taky trošku bych chtěl být dneska rozumně doma. No a zítra mě asi čeká poslední den pracovní v tomto roce. A od pondělka si budu užívat, víceméně už od toho pátku, od večera, že jo, si budu užívat 14-denního volna, na co se těším. A vlastně první dva dny pondělí, úterý se budu flákat, protože to budu doma úplně sám, protože žena v práci, děti ve škole, je. Co s takovým časem? No já vím, jako, pak se budu flákat, dělat nebudu nic. Odpočívat, relaxovat a nic neřešit. Vykrátka včelný za mnou. Musím říct, že nakonec mi pán volal. A já říkám, no budu tam ve 8:45. A říkáte za 10 minut. Měl jste mi volat dřív? Já říkám, no já už jsem vám volal. A se pak asi uvědomil. Říká, bude tam kolega. Tam byl kolega sice, ale jakoby brigádník. No a ty na té ještěrce víceméně neuměl skoro vůbec. Ale bylo dobrý, že se snažil. Že se snažil prostě to z toho auta sundat. Jo, a dokonce i ten balík, jak jsem vyprávěl, že ho potřebuji dát na stranu, tak ho na stranu mi ho dal. Takže jako klobouk dolů. Jo, jiný by řekl, hele, sorry, ty vado, neumím. No, abych asi, klidně bych do té ještěrky vlez sám, ty jo. Jo, kdyby mi to povolil, protože ten balík bych si přerovnal. Onakrát tam byl problém, že oni to měli ty čudliky různě a on ještě nevěděl přesně, který je na který. Takže to byl takový pokus omyl. Ale bylo to dobrý, bylo to fajn, povedlo se mu to, víceméně jsem tam byl, ty vado, 30-40 minut, což není nic hroznýho. No a teď frčíme do Soběslavy, tam si naložíme dalších asi 8 beden, takže už tam šoplí, tak se mi tam krásně vejdou. Ještě to mám tak vymyšlený, že ten náklad prostě v pohodě zakurtuju, takže tam nebude žádný problém. No, uvidíme, kdo mě tam bude nakládat. No, vychází mi to, že bych tam měl být za 47 minut. No, ale dojezd mám 30. Takže budu muset prostě pár minut před cílem dělat pauzičku. Takže to budu muset nějak rozvrhnout, aby mi to vyšlo dobře. Takže víceméně teďka už se jakoby budu vracet zpátky, tak což je dobrý, což je pro ně příjemný, že každý ujetý kilometr dopředu je úbytek času, co mám dojet ještě domů, tak je to fajn. A víceméně teď už jsem si docela jistý, že bych to měl zvládnout. Jo, i s tou desítkou, jako myslím, že tu desítku, že to asi budu muset načít. Ale nebude to nic hroznýho. Uděláme si 30, uděláme si kafíčko a popojedem, no, jako. Ale čas je dobrý, 9 hodin. A mám před sebou vlastně už jenom dvě místa, jo, což je super. V té Soběslavě většinou to je fofr, uvidíme, aby se na ten film nějak dosváčí tam. Víceméně pak to vezu do nějakých stavebnin a tam je to bez problémů. Za první tam jsou až do 5, což si myslím, že v 5 už budu doma, snad teda věřím tomu, že budu v 5 doma. Takže když máš 9, počítám teďka 3/4 hodinky jízdy plus půl hodinky, no máš to hodinu a čtvrt. Tam nakládka jdeme tomu půl hodiny, no i kdyby to byly když to přeženu 2 hodiny teďka ještě, no. Tak to máš v 11, já si myslím, že kolem 12:01 budu v těch stavebninách. No a domů to pak je asi, nevím, 3 hodinky. No, takže jako, myslím si, že no stress, jako.
Ale já jsem si to ještě musím se přepočítat, jo. Samozřejmě, abych se trošku uchlácholil, až budu v té Soběslavi, nebo až teďka budu stát půl hodinku, tak já to většinou využívám na to, že že si přepočítávám trasy a tak si nějak dám obraz, v kolik bych mohl dorazit go home. Uvidíme, no, uvidíme, jak to dopadne. A hlavně ještě teda nevím, co povezu zítra, jo, jestli mám nakládat dneska večer nebo zítra ráno, uvidíme. Já bych na jednu stranu klidně zítra. Kdyby to byl nějaký cafrdlik tady kousek, tak bych to udělal i zítra. To bych to asi dneska do útek domů a hotovo švitec. No, teď bude horší přejezd, tady je vždycky docela dosti aut. Už když jsem sem jel, tak už to tady různě stálo. Prostě budíky jsou mocný v tomhle Ale snad to vyjde všechno OK. Mně ani nejde o to jako, že jo, dneska, abych to stihnul všechno složit, naložit, to stíhám, to toho se nebojím. Ale fakt bych rád dneska dojel domů zavčasu. Hlavně víceméně já jsem začal ve 3, že jo, tak mám výkon do 6 do večera. No. Takže to věřím, že tohle domů už budu doma v pohodě a v klídku. Je, hele, on tady docela jde, tyjo. Předtím tady stálo, tak se to pohlo. Tak to je hezký. To je od nich hezký. No, ale stejně to tak, no, jede to tady, jakoby jede to. Důležitý vždycky, když to jede, já vždycky říkám, i kdybych jel tady 30, ale jedu. Horší, když pak stojíš a skáčeš po metrech, tyjo, to je úplně nejhorší. Tak já jsem naložený tady v Soběslavi ve firmě Motorikov a teďka ještě pojedu do té Zruče nad Sázavou, tam do nějakých stavebních krojer, nebo jak se to jmenuje. To vyslovuju správně, to nevím. A tam teda složím poslední balík, no a pomažu domů. No a teď jsem koukal, protože tam mi to bude trvat asi hodinku a půl a pak asi 3,5 hodinky domů, jako jo. Takže je jasno, že to budu muset dneska natáhnout na 10. Jo, takže mi to tam nebude úplně sedět, ale jako měl bych dojet až do Děčína, což by bylo skvělý. Teďka jsem víceméně, jak jsem říkal, tu přestávku, no tak jak jsem byl na dálnici, ono nebylo kde co, tak jsem to přetáhl, tak jsem si musel udělat výtisk, kdyby mě náhodou chytli, prostě nebylo kde zaparkovat a nedá se svítit, já mám posledních asi 5 minut, dodělám tu pauzu a můžu v klidu zase vyrazit. No a uvidíme, no, teďka se potáhneme kousek po dálnici a pak přes prdelky do té Zruče, no. Tam jsem teda ještě nebyl, ale když to půjde dobře, tak tam budu kolem 11:30, jako to je pořád skvělý, jo. Tam by to mohlo jít, hele, jeden balík sundat, já teda samozřejmě nejhorší, že už tam mám ty bedny, tak to budu muset znovu všechno překurtovat, ale to zase bude fofr, jako to mě zase tak nebude trápit. No a vyrazíme k domovu, no, a to hlavně lehký, více mě je skoro prázdný, jako protože ty bedny vážejí prd, jo, takže to pojede hezky. No, akorát budu blbojí čas, myslím, že kolem Prahy, takže přemýšlím, že to asi nějak v obědu, abych se nezdržoval. No a uvidíme, no. Uvidíme, co se bude dít. No, ale zatím ještě nevím pořád, co budu dělat zítra, jako jo, protože já bych docela rád, abych se nakládal až zítra. Ti, já koukám, kalhoty zasprasený. No, budu muset si vzít čisté zítra. Bych nejezdil jak dobytek, jenže ono to má ženet, tyba někdo uděláš pár kroků a je všude mokro, bláto kolikrát. No nic, já teda budu vyrážet, lidičky. Tak, složeno ve Zruči nad Sázavou. Nakonec teda, já jsem do těch stavební, neměl adresu na skládání. Ale tam mě odchytli, když si mě odkurtováno všechno. Ne, jedeme o kousek dál. Tak jsme to skládali nějakému pánovi u baráku. Takže v takových uličkách.
takže jsme tady na chvilku trošku zablokovali. Naštěstí za celou dobu, dejme tomu za těch 15-20 minut, co jsme to dělali, tak tady projelo jedno auto. Samozřejmě momentu, kdy jsme ho nepotřebovali, jo. Prostě zákon schválnosti, takže já mám všechno vyřešeno, řízeno jsem chtěl říct. No a jedeme směr DC. Tak, jeď ti papriko. Teď už přímo hleď. Do Děčína vleď. A je to. Tak, pojedeme pěkně na dálnici. Žádný po šouskách jako teď, ať to trošku urychlíme, tam bychom mohli nějakou minutku ještě nahnat. No a dozvěděl jsem se úplně lidiči krásnou informaci, jo. První mě strašili s tím, že se bude jezdit ještě příští týden, víceméně já jsem stejně říkal, že už jezdit nebudu. A ono je všechno odvezený. No, takže zítra už mám volno, nejspíš. Jestli se to ještě nezmění, jo, ono se může dát se změnit. Já teda ještě samozřejmě tam musím jet. Složitý bedny dřevěný, ale to by mohl být fofr. No a končím pro dnešek, no, ještě uvidíme, jak mi dlouho bude trvat. Já se soustředím na něco jiného, chci mluvit, to je vždycky u mě hrozný. A jak mi dlouho bude trvat trasa domů, před tom popeláči jedou. Jeden popeláč na mě kouká. Má na hlavě takový přeliv. Kdyby to šlo, tak bych vám ukázal, ale to prostě nejde. Nebo ne přeliv, jak bych to řekl. Tyva, jak se tomu říkal, když jsi obarvoval jenom část vlasů, tyva, ono se tomu nějak nadává. Si nespomenu, ale tenkrát puberťák jsem se to dělal taky, že jo. Teď už ne, teda, teď už prostě jsem na to starej, že jo, abych si dělal takovýhle kraviny. Pořád se ohlíží, že oni tady budou někde stavět, tak vypadá, takže jo, no on bliká, ale to je taky, ty vado. Ale hovno, to nedám. Chtěl jsem ho předjet, jenom že to je prostě, tak to nedám. Počkej, možná, teď to zkusíme to. Jo, dali jsme to, nechtělo se mi čekat, protože oni tady určitě budou všichni kluci zastavovat. Mě zdržovali a pro mě každá minuta drahá v tuto chvíli. Ale nevím, proč ta navigation mi to neukazuje čas. Ukazuje mi trasu, neukazuje mi čas. Mrcha jedna. Nevadí. To nějak odhadneme a frčíme. Už tak hodinku, nebo spíš dvě hodinky začalo jakoby mrholit a to já nesnáším. Prostě ať když má pršet, tak ať prší. Jo, a jaký to mrholení, ty to nevíš, kdy máš pustit stěrače. Pomalu. Na prdlajčku to je. No, ještě vlastně musíme projet Prahu, no, to bude zábavný. No a já si myslím, že se ještě dneska uslyšíme v momentu, kdy já budu dělat určitě pauzu, protože to vím, že nedám, jako jo, najednou úplně. A to si asi udělám kafíčko, poslední v tomto roce vodu, jo, vodu jsem si naštěstí vzal, to jsem nezapomněl. Protože já jsem se trošku obával, když mi to včera říkali, kolik to zabere času, že budu muset chrápat v autě. Jo, a to prostě fakt nebudu. Takže to můžeš už zejít, teda můžu být v pohodě doma. Jak je to krásný. Tak já se tady těm lidičky s váma budu i v tomto roce takhle nějak loučit. Ale přeju vám, ať vám všechno vyjde v novém roce. Užijte si Vánoce. Já mám strašně rád. Prostě v tomhle v tom je každý chlap trošku asi dítě. Já asi budu. A já to prostě miluju. Pohodu. Pohádky, když teda dávají hezký, jako jo, některý ty nový se mi nelíbějí. Rozvalit se na kavalec. Akorát jediný, co mě na tom nebaví, jsou ty náštěvy.
člověk musí prostě obět, ale zase co by člověk pro děti neudělal, že jo? Ale zase když člověk vidí, jak oni jsou šťastní z každého dárku, tak jako je to zadosti učinění. Jo jo. No. A jenom se dopadlo s tím počasím dobře, že nesněžilo, to jsem fakt rád, protože toto by to všechno zkomplikovalo. Akorát. To vím, že kdyby bylo na sněžení, no teďka jak bylo před týdnem, ty vado, tak bych to takhle rychle nedával jako dneska. To bych trpěl trošku víc, ještě když jsem jezdil po těch trojkových cestách. Když zase dneska jsem měl docela po dobrých, tak si myslím, že by to bylo asi udržovaný, ale kdyby napad nějaký čerstvej, no tak nevím. No a ještě odpisu ty bedínky. Tak pokud budeme stát na dálnici, tak to bude na pohodu. A pálíme to. Doufejme, že nebude nikde žádný štau a podobné kraviny. A budeme moc frčet plnou parou.